Dámy a pánové, naším dalším hostem je Soňa Millerová. Soňa Millerová, kterou jistě všichni znáte, byla televizní moderátorkou, rozhlasovou moderátorkou, je vlastně kolegyně. Do dneška děláte talk show v divadle v Žilině, že jo? A také jste byla ženou Richarda Millera, s kterým máte dvě děti. Už velké. To už nejsou děti, to jsou dospělí. To už jsou dospělí, jsou starší než my. Ale ještě stále děti pro mě. A vy jste se taky poznali na základní škole? Ne. S kým? S Richardem. Nie. Richard je z Bratislavy, já jsem z Nového Mesta nad Váhom. Ale vy, pokud se nepletu, taky to tam bylo nějak zvláštní ten začátek, že jo? Myslíte s Richardem? Ano. No tak ten byl zvláštní, jako celý život s ním byl zvláštní. Ne, ale on byl zajímavý v tom, že vy nějak se, nebo Richard říkal, že na sebe nemáte čas, takže se vezmete. Ano, přesně tak. Že jo. My jsme, já jsem byla vtedy hlasatelkou v televizi a vtedy nebyly moderátorky. Počkejte, vtedy... to my si tady ukážeme, bo to bych se nerad připravil. Ano, máte to? To je období, ukažte, který miluju, protože to se mohl dívat na televizi každý, když nevěděl, o co jde, hlasatelky mu to vysvětlili. A teraz vás, už milí diváci, pozývám sledovat premiéru další části Manuely. V té předcházející si Anais pomaly prestává robit nádej, že by se Francesco do ní zalíbil. Keď se jí přiznal, že Izabel nelíbil, rozhodla se realizovat svůj diabolský plán. Má prášok, který, keď se po troške dlhší čas pridává do jedla či nápojov, pomaly zabíja, účinně. A hlavně tak, že se to nedá dokázat. Sudco a Aguirre si zavolal Francesca a oznámil, že súd povolil exhumáciu. Nasledujúcich 43 minút a 13 sekúnd patrí z 55. časti kalánsko a výborská. Já jsem vždycky snil o tom, že u detektivky řeknou, a vrahem je zahradník. Vtedy jsme ještě čítali i obsahy, ano? I obsahy, že jo, to bylo krásný. Uvázali jsme do děja, ale bylo to velmi komplikované, keď išla nějaká 75. alebo 125. část. No ne, ale člověk, když přišel o ty předchozí, mohl se spolehnout na to, že krátký repete tady dostane, že? Já si ale myslím, že skôr se pozerali na nás, jako vyzeráme a čo máme oblečené. No, v tom máte kus pravdy. Dokonce si to chlapi mezi sebe rozdělovali různě, jako že ten byl příznivec týhle a ten týhle znali. Měli jako takový večerní partnerky vlastně. Protože ona se objevovala několikrát za večer. Ale nejen večer, ale i ráno, i na oběd, i po obědě. Celý den. My jsme měli služby ráno, po obědě, večer. A vždycky šaty takový upravený, před váma kytička, že jo, nebo něco. Všechno takový pocit, že má narozeniny vlastně. A vy jste na JOC dělala talk show taky, že jo? Dlouho. Ano, já jsem byla vlastně vašou predchodkyňou, protože to byla taká prvá talk show na Jojke. Mm-hmm. Bylo to ale popoludní a to byla taká rodinná, drámy, rodinné slzy. Rodinný drama, tak vy jste na to měla kvalifikaci po Richardovi? Na rodinný drama, ne? Ale určitě nie, ako kontinuálně asi nie, ako bolo tam aj veľa veselého a... Ne, to určitě, také, no. Ja bolo také dynamické, ja hovorím, že to bolo dynamických 15 rokov môjho života. To sa mi líbí, dynamický je pěkný, taky lepší než statický, že jo? Určitě. No, a tak samozřejmě je od vás taky hezký, že vlastně si to umíte takhle zpětně hezky nazvat, protože to myslím, že se patří. Tak, ale bylo to 15 rokov mého života, narodili se nám dvě děti, bylo tam kopec všakých bizarných věcí, my jsme se tak dokonce nějako zoznámili, že on študoval dramaturgiu, scenaristiku na vašem OU, já jsem byla na filozofické fakultě, vtedy som moderovala, lebo hlásateľky vtedy moderovali, vtedy nebola funkcia moderátorky. Ano. A Richarda oslovili, aby spolu moderoval so mnou Bystrické zvony. To bol taký festival, vtedy všetky tie festivaly politickej piesne, Bystrické zvony, všetko, čo bolo, sme robili my, hlásateľky. No a tak mi zavolali, že to bude so mnou robiť Richard Müller z Banketu, mne sa to nejako nezdalo, tak som povedala, nech mi zavolá. Banket bola kapela, ne? Byla kapela, áno, kapela, v ktorej on začínal spievať a tak sme sa tak nejak mi zavolal a ja som teda tak akože nebola som až tak priaznivo nastavená, že s nejakým Millerom ja budem niečo uvádzať, ktorého ani nepoznám. Ja som vtedy ešte ani kapelu Banket až tak veľmi nepoznala. No, protože ako hlasatelka ste bola, pořád hlasatelne asi, že? Áno, vtedy sme boli, ako my sme boli za dámy. Za dámy, no. Za dámy.
No a tak sme sa začali rozprávať v tom telefóne a potom sa ma opýtala, že čo to ty vlastne študuješ? No a to bola taká návnada, že som sa rozhovorila a už potom sme mali rande a my sme vlastne po dvoch týždňoch sa rozhodli, že sa zoberieme. Ja viem, po dvou týdnech tak to vydrželo fantasticky. 15 rokov. Úžasné, ja si myslím, že to je veľké umenie. 15 let, po dvou týdení známosti. No, po dvoch týždňoch sme sa nebrali, ale po dvoch týždňoch sme si otvorili diáre, lebo my sme sa nemali kde stretať. Richard koncertoval s Banketom, vtedy sa koncertoval cez Slow koncert. Týždeň boli koncerty, potom bolo voľno a potom zasa ja som mala služby, moderovačky. Takže a v noci bol otvorený len Kryštálbar. Tak sme si povedali, že tak čo urobíme, tak alebo sa rozídeme, alebo sa zoberieme. Tak ste vybrali variantu zoberieme. B, bolo to dobrodružstvo a mám krásne dve deti. Nie každému je dopriaté, aby to nejako vydržalo celý život, ale vďaka Bohu aj za to, čo bolo. No počkejte, vy mluvíte tak jako trošku... Pateticky? Ne pateticky, ale tak to jako uzavíráte, tak s dovolením při vašem jaksi půvabu, myslím, že nemáte nouzi o muže, který by se o vás jaksi rádi ucházeli, ne? No, nemám. Protože mě trošku rozruší vždycky, když si čtu rozhovor s takovou dámou půvabnou, jako jste vy, a vy tam zmiňujete, že jste opatrná v těch vztazích s muži, že jak něco zahapruje, že hned konec. Mm-hmm. A co třeba, co je důvod hned ke konci? Neviem, asi nejaké obavy a mne sa už nechce v živote nič riešiť. Ja som toľko rokov riešila, že som si povedala, že... No dobře, to se nenašel zatím muž, ktorý by řekl, nebudem nic riešiť. No, budem jen spolu šťastný. Keď prídeme na to, že nebudeme nič riešiť, tak už vlastne nie je čo riešiť a tým pádom je koniec. Jo. No ne, ale a co mne ešte víc pak vadí, že veľmi často tam pak zmiňujete svýho psa. Mm-hmm. Jako takovýho, až bych drze řekl, náhradníka toho muže v tom partnerství. Jakože si ho polučťujem, toho psa. No, no. My tady máme fotku, my se na něj podíváme teda, aby ho lidi znali taky, ale že mluvíte o tom, že i ten pes je pro vás zajímavý. Ale to je Fenka. Sučka. To je Fenka. Mm-hmm. A tady je... Aha. A to jste si pořídila jako... No, to jsem zdědila, měla... to jsem zdědila po synovi. Jo, to jste zdědila po synovi. On si to pořídil, keď mal frajerku a ta odišla do cudziny a aby mu nebylo smutno, tak přišel s tímto psem a potom neskôr si našel ďalšiu. Pak partnerku, tak mu bylo veselo, tak nechal psa vám, aby vám nebylo smutno. Prišiel ku mne, že mama, musíme s tým niečo robiť, mne to prerastá cez hlavu, tak alebo si to zoberieš, alebo budeme to musieť nejako riešiť. A mne jej prišlo ľúto, mimochodom, ja som mala 50 rokov a ja som sa bála psov. Pre mňa to bol úplne nový rozmer v mojom živote. Ako ja som bola aj vychovávaná v tom, že pes nepatrí do paneláku, pes patrí do záhrady, my sme záhradu nemali. Takže niečo úplne nové, tuto je moja gladiatorka, ona je, vidíte, trošku šmrcnutá takým bojovým plemenom. Ona sa volá Jama. Čili vy máte doma, tak to nemusí být taky ideální pro případně novýho partnera, že opět přijde domů a... Ale to sa mýlíte, to sa mýlíte. Viete, aký to je médium? Taký pes. To ja si pamätám, no, že mi... přitahuje, no to, no, to je médium obrovské, no, máte veľkú tému. No to věřím v parku, když no, se potkáte, že ale nielen v parku, jako psíčkárov pribúda a je to velká téma na zoznámení. No to jo, no a když se pak zeznámíte a přijdete domů a ona začne vrčet, že jo, tak je to nepříjemný, nebo... Je velmi zajímavé, že ona, keď prídem domov, tak ona reaguje úplně jinak. Ona se těší a čaká, čo bude. No ne, ale když přijde partner domů, myslím, co dělá. No, těší se. Raduje se? Mhm. Že je tam konečně někdo třetí. Chová se přátelsky? Těší se. Ona, keď vidí, že někdo je šťastný a spokojný, tak se chová přátelsky. Tak se těší, jo. A když pak přijde jiný, tak se zase těší. Ano. Jo. Těší. Že vás se pořád raduje vlastně. Já ji stále robím radost. No dobře, ale tak nestratila jste ideál v muže. Já nemám mužský ideál. Ideál o muži. Aha. ale nie. Práve pri tých psíčkároch som si uvedomila, že... No, oni ty pejskaři jsou jako zvláštní. Nie, ale naozaj. Nehledejte muže jenom mezi pejskařema. Nie, ale tam som si uvedomila, že aký dokážu byť tí muži citliví. Áno, že... veľmi. A že keď vidím, ako dojemne sa dokážu starať o psov, starých psov a chorých psov. No.
A tam som si, až pri tých psoch som si uvedomila, že koľko cituje v tých mužoch. No vidíte to, no. A máte to nějak rozdělený, že třeba některý jsou speciálně pro vás sympatický, třeba jezevčíčkáři, nebo... Mám. Jo? Mm-hmm. A který to jsou? Já mám rada chlapov, který mají velkých psů. Čili doga, vejš. Tak nemusí to byť len doga, ale od tých stredných plemien hore, a ale ako... keď má niekto čivavu, alebo jazvečíka, alebo tak... Ona, když tak... je filozof s jazvečíkem, nezajímá. Kde si mudroval, ale, ale... Veľký psi, jo? To je také, také mužské. Veľký, no. Veľký pes, veľký chlap. Keď, jo, takhle, a keď to... nie je veľký chlap, tak aspoň veľký pes. Jo, že môže jezdiť na tom psovi a tak... Tak to se mě trošku zranilo. Ale je to tak trošku o... Prečo? Jen tak. Já by som vás nechcela zranit. Co byste... Nechtěla byste... No? Ne, já jsem si říkal, abych měl záminku s vámi, že bych si pořídil krysaříka, ten je malej, že jo? Takže bych jako si pořídil takový obsah, ale vy, kdybyste chceli, tak vy si vymyslíte aj jinou záminku. No dobře, ale proč bych si vymýšlel jinou, když slyším, jak jste nastavená, naladěná na ty pejskaře, že? Ale to v této etapě života. Přijel na koni jak blb. Akože... Jsem já. Soňo, pojď ven. Dynamika no. Života. No tak pokud jde o dynamiku, tam jsem dobrý v dynamice jako takový, ale zrovna ne přes ty pejsky, no. A nějaká taková náhradní oblast, kterou nabízíte, když už to není pejskář? Tak to už potom záleží na vaší kreativitě. No ne, tak člověk by radši dělal něco, kde ví, že má šanci, že jo? Přece nebudu chodit s badmintonem a zkoušet to. To museli byste ma něčím zaujet. Něčím, no ale dejme tomu taková oblast, kde si jako mám větší šanci na to, že bych vás zaujal, tak jako částečně, nebo že bych si mohl říct, tam je šance u Millerky. Zostaňte tam, kde jste. Jak dlouho? Ale Jože řekne drze zpívat. Zpívání platí na všechny. Na všechny ale, ženy. Ale ano? Ano, no myslím si to já, ale já právě nemůžu. Já můžu zpívat, teda, že bych chtěl tu ženu odpudit. To by Jože mal povedat, že či zpívání platí na všechny, zabera? Na všechny? Jasné. Ano? Ako když ten zpěvák je dobrý člověk ještě. Ale zase jasný. A keď má psa. A když má psa velkýho. Už máme ten ideál. Slovensko je jeho. No ne, tak mě tak zajímalo třeba, když vy máte volno, tak kam, tak jdete, kde bych měl šanci, že bychom se třeba potkali nebo... Do lesa. Jdem do lesa s psem. Mm-hmm. No se psem, ale se bez psa, jako... Jednak ten pes nevypadá tak přívětivě a nevě... Tak... Pustě, že jo? Tak to jsem doma a přijdete, pes se bude těšit. Stalo se někdy, že na někoho nebyla přívětivá? Jaminka je sučka a ona miluje chlapov. Jo. Mm-hmm. Nie je prívetivá na ženy. Tam, ale ona, čo sa týka ľudí a detí, má rada. Na fenky nie je prívetivá, tam mm-hmm. je to ostrejšie, ale čo sa týka chlapov, tam je to vyhraté už len tým, že ste chlap. A ešte keď uvidí takého veľkého chlapa, ako ste vy. Jsem teď rád, že sedím, ale v zásadě máte pravdu. A začal jsem se jí cítit větší takové. A těším se i na tu čubinku už pomalu. A suchý bílý taky přinesu. Ještě něco mám z ní? Netreba, to už ostatně se postarám. Jo? Moc se těším. A já. Soňa Millerová!